Zdar, já tě vítám zase u hry Age of Mythology Extended Edition, tentokrát jsme u šesté mise, která se jmenuje. Doufám, že to funguje. Přesvědčení, že trojské zdi nikdy nepadnou, chtějí hrdinu využít trojského koně jako poslední pokusu o dobytí města. Můžeme kliknout na tlačítko Start a vidíme zase, že jsem si dal obtížnost na obtížnou a uvidím, jak to půjde, protože jestli si pamatuju dobře, tak budeme muset bránit a vycvičit vesničana na to, aby postavili dřevěného koně. Kerstry and those who dwell within her walls, they torched our food stores and tents. Even most of the ships will be lucky to even escape here now. Escape? We just broke down one of the gates. We should be pressing our attack, not talking of escape. The Trojans aren't going to wait for that. Surely they will attack again at any moment. Not if they think we've left. Poseidon is the Lord of Horses. In Atlantis, a defeated general surrenders his horse when beaten. A horse, yes. A great wooden horse. I don't understand. Will it fight? We can have this done quickly, and we don't have to rebuild any of the siege. Arkantos, I will need your help. Takže tady můžete vidět prostě, které už se stalo i minulý, prostě v nějakých filmech si můžete dát, kde kurva. Tak já to rovnou myslím, že nechám dát posled koně. Se sbírají 1000 jednotek dřeva na výrobu trojského koně. Aha, takže stejně musíme vytvořit maximum vesničanů a musíme bránit tady všichni. Takže dám tady takhle. Dva hrdiny a dva hrdiny budou tady. No, tady tady budou 4 jednotky, protože musíme vytěžit 1000 jednotek, což bude chvilku trvat, a musíme těžit i maso, i zlato, aby jsme mohli cvičit jednotky, takže to bude jako se zbude 1000 ukázat rady, ukáž? Když se by možno poslat koň, pokud se půjde poskoň koutecí. Jo, takže tady budou chodit nějací průzkumníci a ty, když mi uvidí a já je nechám, tak uvidí, že já jsem tu furt. Vylepší rychlost jízdy. Tak jako když to tu leží vedle mě, tak jako vzít asi můžu, no. Oni budou asi cvičit koně, co? Vezmu si asi. A ne, já potřebuju koně, já potřebuju rychlost, takže. Mám tu nějaké jídlo? Mám až tady, ty vole, to se mi moc nechce. Já zkusím jít víc dopředu a zkusím to jídlo si sbírat odsud. Bo jako farma stojí dřevo a já teď farmu moc nepotřebuju, takže uvidím. Tady ten může zanést relikví do chrámu, kterého nemáme. Jo, máme chrám, ty vole, tady. Tak, vyštěží dřevo, tady je chrám. Můžu odnést tu relikví na tu jízdu, tady je Minotaur, tady stojí maso. Maso, teoreticky, budu potřebovat hodně masa. Tak, zbytek nechám tady. Kde je ten Ajax tady? Já nevím, prostě překlad do mene Aias, to asi nějaký překlad. Teda překlep. Tak. Asi bych chtěl postavit nějaké věže, co tady vidím náhodou, byl průzkumník. Tak si běžíš tady na gazelu. 40 masa. Potřebuji hlavně jednotky, které nestojí dřevo, protože to dřevo budeme potřebovat tak fakt hodně. Jo, tady jsou průzkumníci. To je jako docela silný kůň jako. Asi budu potřebovat ty druhé koně, no. Jenže já potřebuji věk a to moc nemám. Víte, že tady jako my všichni umřeli. A jak to, že ubrali jenom 4? To je blbost, já potřebuji hoplitu. No, oni jdou varovat. Tak to nestíhám, tak to je dobré to. Nestíhám. Ale těmto bych stihl. Ty bylo 17, tak to budu cvičit tyto koně. Až udělám věk. Ale jako mohli byste se přes zablokovat navzájem třeba, aby tady ten týpek jediný ho chytl. Vyběžte všichni zpátky. Tyhle.
Procesie? Es es. Good job. If we stop these scouts, Troy will not attack us. Konečně tady zabil toho typka. Kde mám zlato vlastně? Prostagma? Tu je zlato, já potřebuji všechno. Takže to jim takhle doprostřed, kdyby tady šli na dřevo, tak. Vyběžte na maso. Potřebuji hoplity. Jízda dobrá jen proti jiné jízdě. Aha, už chápu ty relikvy, ta relikva tady byla od toho, aby jsme když taky dělali ty průzkumníky, no. Tak, potřebuji ještě vesničana. Ale nechoďte tady, vole. Potřebuji ještě zlato. A hlavně potřebuji maso. Tak označím si je tady. A co mi to ještě nepotřebuji, bych potřeboval hned sebrat se vesničanama tady. Ještě tak hodím. Víc do prostřed tady ti. Tady se bude stavit ten kůň, tak tady nevím, proč je toto. A dobré. Tak, maso. Jinak můžete vidět, že mi to prostě sebral i hned 1000 dřeva. Tak, postav trojského koně. A já nevím, jestli to má... Ukáže, ty vole, to se staví tak pomalu. Podle mě oblehním tady bez výsledku řeku přestírali. Jo, to je vlastně ta scénka, když řekové přestírali, že utekli, potom se schovali do koně a se otočili ze srdce. Bude jak to jinak říct, prostě se otočili ze srdce na ně a porazili. Tak. Potřebuju dům. Ty mi půjdeš postavit dům, tak. Dům. Jak tady zase útočí? Jo, zase koně. Takže potřebuju zase hoplity. Umřel mě nějaký hrdina. No, zase Arkantos umřel jako kdo jiný, že? Tak, tu mám... Tady mám hoplita. Oni utočili jenom z jedné strany, jsem si všiml. Tak je tam ty vole, nechoďte tam! To je debil, ty vole. No tak nic, musím oživit. Vydělej vole, vstavej. A prosím tě, rychle utíkej do prdele o tam. Já vím sice, že je varovali to, ale... Co jiného můžu teď dělat, než postavit rychle koně, že? Tady už máš 300. Tady vycvičím hoplita. Jako na tu obtížnou. Prepare for attack. No tak to jasné, ty vole. Ani musím obranit ty vesničany, že? A postavím věž tady. Na kopec, když tak pro jistotu. Tady hodím hoplita. Já nevím, které straně budou útočit teď totiž. Já nechám všechny na toho koně, ty vole. Ty tež půjdeš na koně. Ti můžu zatím dělat dřevo, protože potřebuju domy hlavně. Tak. Zlato nepotřebuju, to nechám stavět, já potřebuji já toho koně, ty vole, to je nejdůležitější teď hlavní mise. Postav trojského koně, no to je všechno. Aby postav trojského přivěžit, bude kum rychleji. Tady postav mi tu věž. Tady dáme zbytek hoplitu, tohle tady je věž, to necháme poslat. Na koně už bude mít tisícovku. Kolik to stavíš vesničanů? 25, jo? Tady 26. 27. 31 to bude dělat. Kde je ten útok, jako? To si můžu vylepšit, no, bo dřevo ty nepotřebuji.
Rovno můžu poslat všechny vesničany na to koně, bo ten kůň už skoro je, ty běž taky. Doufám, že zaotočí odsud, protože mám ještě obnovu, nebo takzvané vylečení. Tak a teď jenom čekáme, až se dodělá kůň. A oni utočí odsud, do řití. Tak to je v prdeli. A tam je ještě nějaký lev, a ještě toto tam je, ty pičo. Tak to je v prdeli. Ty vole. Tak to nevím, jak dáme, no. Tak ty lvy dám hned, že? Mám hrdiny, ale prostě ti ostatní. Dějte se, co to je, vole. To je právě ten týpek dobrý na moje jednotky, to jsem co dobu stavil teď, takže... Takže jsem jako trošku v prdeli. Potřebuji zničit ten katapult hlavně. Takže co oni mi zničili? Tak. Ale jako to se ubraním asi. Nechám to koně dál, ještě stavět dál. Jo, takže ubranil jsem se celkem na pohodu, na to, že jako mě měli dodat nic. Protože on mi raději utočí do budovy, než aby mě zabil, tak to je pěkný kokot. Tak. Průzkumník se dál nebude objevovat. A ten kůň se postaví za chvilku, takže jako... Si myslím, že tam mise bude hned. To nebude trvat dlouho, tato mise zase jako. Kolik tomu chybí? Už to je. Move the horse into position quickly. Agamemnon, take the boats and the men and sail just out of sight. Arcantos, Ajax, and I will man the horse. When night falls, sail back. We'll have the gate open for you. I'm glad you scheme for me, Odysseus. I will return at night. If we destroy the gate, our troops can rush in. No, jako... Je dobré, že jsme tady jenom tři, no. Ale cestou, když budem to... Počkejte, než půjdu... Jo, tak tohle se straže. Máme počkat, než oni projdou. Protože je budeme posouvat dál a dál k té bráně, tak tady budeme potkovat... Můžeme tady osvobodit jednotky a nemusíme. Nějaké věže, ale no, teď můžeme projít. Tak. Tady prostě má být jako noc teď, tak hře. Takže kdybyste si dělali, že tady není žádný vesničaní, tak se pravi, tak pravíme spolu. Obr, měli bychom se pokusit proplížit okolo. Jako jak okolo? Počkáme, až projde, ne? Jo. Zabij kyklopskou stráž. Tak můžeme tady zabít kyklope, protože jsme hrdinové. Tak, tady vidím, že máme věže, které necháme zatím pozadu, protože ty využijeme. Protože ty využijeme fakt dobře. Co děláš, vole? Vrať se zpátky. Tak, ty si hodně tady. To obra půjdu zabít. Ten mi prostě stojí v cestě a nemám jak projít. No, tak vy můžete pomoct, když už tak. Věže. Tak jako na to, že to je mýtická jednotka proti hrdinovi, tak celkem ten obr si dává. Tak, půjdeme dál jenom s hrdinama a ke konci tam půjdeme s věžem, ať... Ať je zbytečně... Kurva. Zbytečně neumřou. Leže.
Prostagma. Tady byl jenom jeden týpek, jo, jako. Leže. Estulume. Kde máme ty ostatní, vole? Počkej, to mám jako jenom přijít a zničit tu věž. Teda tu bránu celou. Jenom s těma věžma. Tak já... Moment, já počkám na ty věže a... Prvně tady, teda kurva na ty hrdiny a zničím ty věže. Tak. Zničím ty věže prvně. Bo mi to zabíjí hrdiny. A jako... Jako celkem dost, vole. A můj hrdina jako, nějak moc ubrali jako té bráně. Tak zničíme druhou věž. Jak nemohl jsem tu ještě dostat nějaké píčo budovy, nebo nějaké jednotky. Asi ne, vole. Ale jako celkem to ubírá ta věž, no. 18, ty vole. Věže jsou dole. Hrdina se mi s ním obnoví, takže to je jako dobré u něj. Tak, ty věže to zničí jak nic, protože mají 17 drtivého útoku. Tak, konečně tady máme vojsko a obdrželi jsme... Co to kurva? Jak to, že tady je bouře? Jak když jsem to hrál na lehčí obtížnost, tak tady žádná bouře nebyla. No nic, půjdeme tady. A katapultama zničíme tuto věž. A meteority zbytek zničíme s tímhle. Že takhle. A jdeme s tím budu bojovat. Hodíme tady rovnou za tohle a vyhýlujeme je. Ukaž, jak je na tom tohle. No, pojď ještě ranu. Ty vole, ono to trefilo vedle. Nic, dáme druhý meteory dáme tady. Tady my s ním budu bojovat. Neříkej mi, že to zase přežije stejně jak tady ta. To si děláš jako srandu ze mě. Ne, dobré, tady ta už je dobrá. Takže tam zničí, tam chybí ještě dvě. Tak vezmeme katapulty a půjdeme rovnou tady. A zničíme už tady toto, tady tu pevnost, bo ta je celkem v klidu. Tak Kiklo versus Obor, kdo asi vyhraje, že? Můžeme hádat. Když Kiklo se držel jako celkem dobře, to jako... Neříkám nic, tak vezmeme katapulty, půjdeme trošku dál, že, samozřejmě. Tak, a teď půjdeme katapultama. Ale útočí mi tu do katapultu, takže vezmu obra a půjdu. No, to je vlastně, no to už jsme zničili tady. Chybí nám poslední dvě, ta pevnost a je to chvíru. Prostě pošlu věže a to zničí a je to. To je konec hry. Stačí to jenom dobít, nemusíte dobít celé město, prostě zničí toto a je konec. Where to now, Arcantos? Back to Atlantis. This was a welcome break from chasing pirates, but I need to return home. Well, pirates or not, you need to get your boats repaired. You don't think they can make it to Atlantis? No. There is a port not far from here, Iaklos. I'm sailing there. I can show you the way and get someone to work on your ships. And he strides among the treetops, and is taller than the trees, and his voice through all the garden is thunder sent to bring.
What is it, Kemsit? Kemos has returned, sir. He lost the trident. He says the Atlantean was headed for Troy. The battle there will not last much longer once he joins the Greeks. The siege at Troy is already over. Zeus could still interfere. Do you question me, Kemsit? No. Everything is exactly as you said it would be. The fortress, the current Troy. Giants and the team. No nic, já se s vámi rozločím u této šesté mise a uvidíme se u té další, tak zatím čus. You can't stop me.